Zdravím toho. Dobře. No to už mohou dělat vůbec 3K předtím, ale... A nám nikdo nedonesl. Já si uděláme druhý důvod v toho čas. Dobře. Namažu to. Ty vole. Ne, ono to podle mě ono vyhodil, ten no, rozvědčí, že to stál už tak jako bokem, potom to jako obešel a šel tam. Já. No, Petr.